tady to není žádná úroveň. Veřejné záchodky tady nejsou. Umyvat. Všichni lidi se motají. Jsou opilí, spetovaní. Já se tady necítím dobře. Bojím se. Je to nechut. Uspinila jsem si. Nedá se na to věšit prádlo. Prostě odporná muzika. To se vám zaseklo něco? Nebo co? Co to je? Pro boha, pamatuj se. Ty jsi inteligentní člověk. Ty se k tomuhle nepropuš. Ještě se směj. Je to trapné. Ty jsi špinavá. Potřebuju sehnat svůj sestu a jdeme se domů. Špinavá. Oh, ty si se mě děláš srandu. Podívej se na ty lidi. Všichni špinavý dredy. Fuj. No podívej se na to.